Ahoj, tady je Martin Dejdar. 13. srpna budu s Petrem Vackem moderovat v Pardubicích multižánrový festival Friends Fest pro všechny příznivce Ameriky. Přijďte se podívat na legendární vozy Ford Mustang. Na dětský den uvidíte americké motocykly, rodeo, indiány, vojenskou techniku, módní přehlídky, prožijete spousty hudebních vystoupení a mnoho dalšího. Friends Fest 13. srpna v Pardubicích. Vstupenky na Ticket Art, Ticket Portal a friendsfest.cz. Generálním partnerem je společnost Ford Auto Inn.